Večer, děkuji učitivě, dobrý večer. Děkuji učitivě, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji učitivě. Takže tak kalendářově nám léto víceméně končí, přechází do té babí fáze, ovšem teplotně jsme uprostřed tropů, zdá se, a na delší dobu. Ale já nevím, jestli jste si toho všimli, nebo máte stejný dojem. Já myslím, že Češi jsou v létě daleko lepší. Jsou veselejší, takový srdečnější, tak většinu jich potkáte na dovolený, sám jsem taky na dovolený, i já jsem takový ahoj, skol a tyhle ty pozdravy. A Češi jsou takový slunej národ, protože svítí slunce. No a pak se zatáhneme, že jo, s mrakama, protože musíme přečkat tu zimu, ale na druhou stranu myslím si, že ten potenciál v lídnosti, jak se vždycky říká, že jsme takový zapšklí a za to, že to není tak hrozný, teda v létě určitě ne. Přišlo mě to, že lidi byli ohromně slunní, aspoň když jsem se s nima potkal já. No ale ty tropy mají jeden problém, jsem zjistil, protože člověku pořád vedro, zejména v Praze, kde to je teda opravdu poměrně nesnesitelný. Takže já celý den nic nedělám, než sedím a potím se. Ale tím, že se potím, tak mám pocit, že pracuju. Že jsem spocený. Takže mně se zdá jako dostatečný výkon vydržet až do večera. Jenom to prostě nějak přečkat to vedro, protože mně přijde, že to je taková námaha, že víc už se ode mě chtít nemůže. No, teď je jenom o to, aby jsme velmi brzy se nedostali do druhého extrému, kdy mám stejnou robotu s tím přečkat, až ty mrazy přejdou. Tady pan Odvárka je v plný síle, to vypadáte velmi svěže dneska. Vám to vedro svědčí, jste teplomilnej, ne? Hodně, hodně teplomilnej, vypadáte opravdu výborně. Otevření akvaparku Kohoutovice se odkládá, důvodem je vysoká vlhkost budově. Oni dělají akvaparka, pak říkají, to je moc vlhko, tady je voda, to není tu voda někde? Tak jako to je opravdu malinko bez koncepce, ne? Podle, prosím vás, pozor, tohle jsou důležité zprávy, podle posledního měření času z letošního května trvá den už pouze 12 hodin. To asi poznal každý, já ne, ale proto to čtu. Lidé nestíhají tolik práce přes den jako dříve. Dobrou zprávou je, že pod 12 hodin nám den zkrátit nemohou z hlediska jakýchsi pravidel kosmu a riziku reverze času. Tady vidíte, kolik chytrých lidí se objevuje na těch sociálních sítích, který vědí věci, které by vás ve snu nenapadly. Reverze času, pravidla kosmu. Paráda. Tohle taky hezký. Nechci vám tu kazit dojmy, ale 52% není většina. Oni píšou, tak nás tedy pouč, co je většina. A teďko tam někdo další, ale 52% není většina. Takže stačí taky novinka, jsem netušil. A tohle, lidi, co mají oslabenou imunitu, prostě onemocní. Sami od sebe. Nemoc není náhoda a ani ji jen tak nechytnete. Kdo je zdravý, neonemocní. To už jsme malinko v Cimrmanovi. A tady někdo se ptá, jako, že ten virus si člověk sám v sobě vytvoří. A co jste si myslel? Virus je odpadní materiál lidského těla. Když jste nemocný, tělo likviduje nemocné buňky a nějak se jich musí zbavit, tak je vydechujete, vykašláváte a podobně. Prostě to je strašně jednoduchý. Tady mám dotaz, hrozně rychle se mi vybíjí telefon. A ten dotaz? Nestihla, už se jí to vybilo. Tohle je nejlepší na konci. Prodám všeobecnou encyklopedii 45 dílů. Už ji nepotřebuju, před časem jsem se oženil a moje žena ví naprosto všechno. Tak, to je všechno. Od lidi nadávají na sociální sítě, jsou to klenoty, kde byste to jinak vzali. No a nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Adam Plachetka.
plachetka, kdyby náhodou někdo nevěděl, naše operní hvězda, basbariton, bariton, teďko jste prej spíš bariton už jenom, jo? No, tak troufám si výš, než jsem si troufal. Jo, a to jde takhle jako se postupně propracovávat nahoru? On ten hlas si o to řekne sám. Jo. Tak se nějak vyvíjí a s ním i technika. No vyvíjí, člověk spíš stárne, než to se vyvíjí. Ale zajímavý je, že s hlasem si můžete dovolit jít vejš. No, asi i platově, že jo? Tak... No platově rozhodně, tak to samozřejmě. Jo, čili čím je člověk líp placený, tím výš je schopen jít, ten hlas má to radost. Že to dělá. Ne, tak je to zajímavý, jako já se vždycky čtu o hlase, jak si ho všichni spravujou, ošetřujou, já nevím, co všechno. A nikdy mě nenapadlo, že tam může dojít k posunu vlastně trošku. Ono je to prostě tak, že s postupem věku a s tím, jak ten hlas používáte... Taky to umíte asi líp. Tak snad. Jo. A právě s tím, jak zraje technika, tak se vám ideálně usazuje ta vyšší poloha a zvládnete v ní trávit víc času, než... Jako mladý noh. Můžete pobejt na těch vyšších tónech, jo. Prosím vás, a s tou technikou to platí pořád, ona to je taková, že jo, klasická celá škola toho operního zpěvu. Vyvíjí se to tam, modernizuje se to tam nějak? Ne, vzhledem k tomu, že tělo se nemění, tak nemění? Si myslím, že no, mění se těla, se... teď se toho nemění. No tak nemění. To jo, dobře, o tom bych kdybyste věděl. Kdybyste se nechal prohodit, tak jo, to i tak, tak o tom, tolik o tom nevím. No. Ale... Ne, pořád máme stejnou bránici, stejné hlasivky. Můj pan profesor říkával, no, musíte opřít tady a musíte opřít tady a když to nefunguje tady, tak je chyba tady. A to víceméně jako v kostce je celá no, pěvecká technika. No ale že... když teda zpíváte, tak cítíte, jak to brní vevnitř jako trošku? Cítíte, a my hlavně vlastně tím, že když neamplifikujeme a jsme v akustickém prostoru, tak jako bez zesilovače, bez zesilovače jenom prostě zpíváte, tak každý ten prostor vám vrací něco trošku jiného, takže my se nesmíme vlastně řídit podle toho, co slyšíme a řídíme se při zpěvu podle pocitů. Opravdu? Že jakoby ten tón musí sedět tam, kde má sedět, ale to, co slyšíme my vevnitř, to zná každý, kdo to jako není zvyklý se poslouchat a pak najednou se slyší na nahrávce, tak většinou je překvapený, jak ten hlas zní venku, že zevnitř máte úplně jiný věny. Jiný pocit, jiný. Takže vlastně, když člověk by zpíval tak, aby se to líbilo jemu v té hlavě, tak to neponese ten tón. Já to měl, mně se to líbilo, jak jsem zpíval. Ale ostatní byli zoufalí z toho. Já se naopak se i rád poslech. Ale ostatní byli zoufalí. No ale tak, ono se o tom často mluví, že naberu dech a tak dále, ale třeba když dáváte ten tón, tak vy jako si umíte nebo můžete říct, ještě potřebuji kousek nahoru nebo jak, trošku odám. Jak říkal Holcman, on pak ten tón nevyšel horem, no, ale spodem. No. No. No, tak samozřejmě dolaďujete a víte, kde jste. A víte, kde jste, jo. Snad i já. Teď mám pocit, že už to není ponec, že jo? Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ne, ale ne, že to je pro mě nepředstavitelné. Mm. Jako to jsem o tohle ošizený. Ale je to rutina jako každá jiná. No, rutina, no, tak samozřejmě. Druhá věc je, hrozí vám tam ty tradiční herecký problémy, text třeba, že jo? A tam se dá, když tak zpívat jenom la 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 nebo něco? No... Je to divný, když 10 minut la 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 la. Vlastně plus i mínus tohohle našeho problému je, že na rozdíl od činohry na nás se nepočká. Jo, to je pravda. Takže tam je jako problém je, že když si člověk nevzpomene v tu pravou chvíli, tak nemůže udělat pauzu a vzpomenout si. Dobrý na tom je, že to odběhne, ať chcete nebo nechcete, když vám vypadne jedno slovo, tak si toho málo kdo vlastně někdo. No, to všimne. A kde to je nejtěžší podle vás? Nebo pro vás to bylo nejtěžší ze všech těch slavných operních scén? No, já se nějak nezamýšlím nad tím, kde je co nejtěžší, já spíš řeším, kde se mi nejlíp pracuje, kde mi to nejvíc baví, s kým se nejlíp pracuje a tak. Řekl bych, že nejnáročnější publikum asi bude ve Vídni, protože je tam spousta těch zkušených lidí, co chodí na stání už třeba 50 let a vidí 100-150 představení za sezónu. Jo, to je. A ti opravdu teda jako... Si to zpívají s vámi trošku. Si to zpívají s vámi a občas vámi řeknou potom u východu, co se vám povedlo, co se vám nepovedlo. A nejhorší na tom je, že většinou mají pravdu. Jo. Což je jako motivující a zároveň jako... Takže když si člověk říká, tohle se mi podle dneska schová, tam řekne, no, ale vidíte, ta druhá fráze v té árii, to byla minule no, lepší. Takhle že? Podrobně to řekne. No. Ježišmarja. Jsou nějaký vadňouši, ne?
Ale hezký vadí. Ale zase to hezký, že jsou, to děláme. Jo, že jsou takový fandové. No koukal jsem, že jste zpíval hymny hodně teďko na mistrovství, že jo, no, světa. Byly příležitosti. To je krásný. A s tím jsou taky teďko, někdo někde zpíval v Americe, tady zpívala strašně nějaká zpěvačka. No já si pamatuju jeden nějaký skandál, kdy někdo hrozně jakoby zdobil tu hymnu natolik, že vlastně nebyla ani k poznání. No, tam je skandál hned, když se člověku nepovede, no, že jo. No, no. Nebo tam, kdyby vám vypadl text. No, to se měl jako hrůzu, když jsem zpíval. Mě krásná, lalalala. Kdysi dávno, když věšeli Patrikovi Eliášovi dres, tak mě prosili, jestli bych mu u toho zaspíval hymnu. A my jsme zrovna byli v New Yorku, tak jsem říkal, no jasně, samozřejmě, hrozně rád. Jo. A asi 2-3 dny před tím ceremoniálem jsem posílal na produkci verzi tu správnou, jako Tóninu, kde domov můj, pro Varhaníka, aby věděli teda, co hrajem a jak to hrajem. A přišel mi zpátky e-mail, že děkujou, ale že hraju a kapela a zpívám a kapela a že to je americká hymna a ne česká. Ježiš. Kterou jsem v té době neuměl a opravdu teda jako takový stres jsem mockrát neměl. A ještě jak člověk nastupuje, oni tam vždycky mají tu jakoby čestnou gardu, jak tam jsou ty různý zástupci sborů. Teď já jsem s nima stál na té chodbě, oni všichni flinty na rameni. A říkal, kdyby mi vypadly ty slova, není to schválně, nestřílejte. Jo, to ale je naštěstí to dopadlo. Ne, a kapela americkou, no, to je, to jste na to měl 2 dny, jo? No, možná 3, přesně, ale jako... No, to je docela zápřah teda. No, prosím vás, a jak si pečujete o hlas doma? A o tom čtu vždycky takový různý studie. Já si moc nepeču, já se snažím vyhýbat se v hlučnějším prostředím, abych nemusel zbytečně na ten hlas nakládat. No třeba nekřičíte na ženu. A když, tak technicky. Technicky, jo. Prosím vás, technicky znamená co? Že si šetříte jako dech, nebo... Krásně, přesně, na dechu naopak. Na dechu, jo. Ne, tak... No to mě řekněte, já to často potřebuji. Ono vlastně jako přesně... Často se někdo zeptá, jestli jako, že asi nemůžu křičet a mluvit na hlas. A to zrovna je to jediné, co ten hlas umí, takže... No ne, ale jak můžu křičet není... technicky? Dejme tomu, jdi už do háje třeba, tak jak je to technicky? Jakože... No zkuste to technicky, no. Jdi už do háje! Ježiš. No tak, no. Takhle to. A to je krásný, že? To je pohlazení. No, ale to je na vystěhování. Akor, když to uděláte vy v baráku ještě někde, nebo v sousedství, pane, to byl řev teda pořádný. Tomu říkáte technicky? No, tak neunavuje mě to. No, a vy, když jste doma potom a máte volno, tak co je takový váš, jaksi, oblíbený požitek? Ježišmarja. No, všecko možný. Všechno možný. Teď jsme stihli i kino dokonce se ženou a... Jo, ne, já myslím, že... Snažíme se jako... Vaříte? Já když už tak grilluju spíš. Jo, já taky, no, grillování to jde, to vlastně není vaření. No. To je právě, no. A tak mi zase tolik toho volna nemáte, protože taky spotřebujete spoustu času tím cestováním, ne? No, jednak cestováním a jednak vlastně ono to i běží, když je člověk doma, tak stejně se jenom porozvozejí děti do školy, vyzvednou se, převezou se na kroužky a i když náhodou mám volný den, tak mám pocit, že prosedím 5 hodin v autě a najednou je večer. A... No o tomhle jsem četl, jak lidi vozejí ty děti na ty kroužky. Hmm. Že vlastně jedou do práce často ty ženy, teda vezmou dítě do školy, pak jdou do práce a když jdou z práce, tak vyzvednou dítě a vozejí ho na kroužky a pak čekají, až ty kroužky skončí, protože nestihnou, jedou mu a zpátky, no. Že? No tak to za nás to nebylo. To stává, no. Oni nebyli ani kroužky, my neměli ani auto. Vlastně to byly docela hezký čas. Byl právě lepší život, no. Jsme byli doma a scháněli hajzl papír, no ale... A vy bydlíte takhle někde u Prahy taky? My jsme na kraji Prahy, no. No tak to je katastrofa. To je takový, to jak všichni říkali, za 7 minut na Václaváku. Říkám, já bych ve 3 v noci. No, přesně, no. Tak, přesně. Ne, jako musím říct, že jsme byli vlastně překvapení, že to není tak daleko, jak jsme se báli, ale když se to nasčítá, člověk to jede dvakrát za ne tam a zpátky, tak přece jenom to stačí, i tak hodí. I ze spodní strany Václaváku na vrchní by stačilo. No to je pravda. Ono se říká, že říkalo se, že operáci jsou nejžárlivější, jak si z hlediska profese. No, že tam byly nějaký vraždy, že jo, se zastřelili nějaký... Jo, už takhle. No.
Vidíte, to ani to ani neznám. No, tak ona, jedna, dvě vraždy byly asi, no. No, tak a kde že ne? Střílali. A kde ne na druhou ne, já stranu? Vím, no. Ne, ale že jako ty operní, že jsou vlastně tím zpěvem blízko jakoby ptákům a ptáci, že jsou taky žárliví, jsem četřelý takový studie o tom. Jo. To vy nemáte ne, tohle, vy jste takový klidný kosák. Tak taky jsme krátký, no. Ne, to vy nemáte, tenhle problém. Ne, nemám. Já mám štěstí, že mám kolem sebe spoustu lidí, se kterýma prostě pracuju rád a i s kolegy máme v naprosté většině, skoro bych řekl ve 100% fajn vztah a naopak rádi si zajedem po zkoušce po představení na pívečko. Ale a kdy bude teda O2? O2 bude 24. ledna 2025. 24. ledna. Budeme se těšit, pane Plachetko. Díky. Hodně úspěchů. Adam Plachetka. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Denisa Barešová. Denisa Barešová, česká herečka, která hraje hodně často v divadle, ve filmu i v televizi. Teď jste toho měla hodně. Jo. No. Asi jo. Jako co jsem tak jenom koukal ty přehledy, tak hodně. No tak super. No tak vy o to musíte vědět, ne? Mně někdy přijde, že to je málo. Že to je málo? A do toho hrajete hodně. Docela jo, teďka hodně hraju divadlo. No, a vy jste v Národním divadle teďko, že? Ano. Tam jste šla ze Švandova nebo z kterýho? Byla jsem ve Švandějáku 3 roky, pak jsem šla na chvilku na volnou a teď jsem začala druhou sezónu. V Národním. Mm-hmm. Ale tak vám se daří a vás to baví, ne? Mm-hmm. Jste ale taky původně dělala zpěv, že jo? Jo. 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 Dělala, no. Já jsem vystudovala hudební gymna... Ne, jak se to říká? Hudební škola. Ne, ono se to totiž přejmenovala během toho studia. Gymnázium a hudební škola hlavního města Prahy. Aha. Jsem vystudovala a jako hlavní obor zpěv. Ale to vás nebavilo? Ne. Bohužel, jako já jsem to zkusila, tak v té 6. třídě úplně nevíte, že jo, to byl 8letý gimpl. No to je pravda, to nejde. Pak se ukázalo, že vlastně ty hlasivky nemám tak silný a nějak mi to prostě... Nějak... Nebylo to vaše. Mm-mm. No ale tak dostala jste táli, že jo? Ano. A byla jste několikrát nominovaná, jsem koukala na všechno možný. Jo. Na lvi, že jo? Ano, ano. To já jsem taky čet, že jste dcera Igora Bareše, což nejste, že jo? No ne. Ale psali to některé noviny s ohromnou vervou. Fakt? No, viděl jsem to několikrát, dcera Igora Bareše. Ne, tak to nejsem, no. No. Já jsem dcera jinýho Bareše. A vy jste v rodině jediná, kdo se věnuje herectví? Jo. Jo? Mhm. A bylo z toho rodinný překvapení? Myslím, že ne. Já jsem chodila od 9 let do Dismanova rozhlasového dětského souboru Dismanče. No. To byl klasik. A takže jsem tam jako směřovala, tak postupně překvapení to asi nebylo. No a když jsem se tady ptal pana Plachetky, co vy, když máte nějaký volno, kterýho teda moc nemáte, a když ho máte, co si užijete? Třeba se pořádně vyspím. Jo, to chápu. Jako kolik úplně... hodin, kolik hodin? Kolik potřebuju, anebo kolik se vyspím, když můžu? Kolik se vyspíte, když můžete? Kolik potřebujete, to je podle nějakých zdravotnických tabulek? No ne, tak někdo potřebuje 6 a já třeba fakt nejsem OK, když nenaspím 7,5, to vím, to už mám jako... No to bude, no tak vy jste ještě mladá, jak se dovyvíjíte ještě. Jo, asi jo, no. Ale tak a když můžete, tak dáte kolik? Když můžu, tak dám někdy i 10, ale chápu. Někdy je to tělo prostě najetý na ten kratší rytmus třeba, že jo, tak... mě vypeče a vzbudím se třeba dřív. Dneska jsem se chtěla vzbudit o něco později, ale měla jsem nějaký asi nervíky, tak mě to pro... Čili jste spala jenom 9 hodin dneska. Byly nervíky. No podle aplikace, která mě tam měří, tak... Jo, vy máte tohleto vlastně, že se ráno podíváte, jak jste na to. Ano. Jaká byla noc. Ano. A jaký bude den. Jo. A dobrý je to pak, vypnu a spát dál.
No, no a ono, a... já jsem tam jednou měla a ono to teda hrozně zaplavilo je tu paměť, ale měla jsem tam jako zapnutý i to, že to jako nahrává zvuky, když se něco ano, když kašlete. Kašlete nebo mluvíte, ono vám to ráno když pustí. Když se sousedí hádají v noci, tak to tam je taky slyšet, co to nahraje. No to jsem zaznal, já to teda nemám tyhle aplikace, protože já jsem celou noc zůru, ale tak to nepotřebuju, ale já jsem zaznamenal, že vám to nahraje ten kašel, což si tak představuju, jak ráno to poslouchám. V kolik? Ve 2:15? Jo. Ale nebo zase taky, mně to pak jako přišlo takový nepřirozený, že mi to jako nahraje to, co já třeba říkám ze spaní, což se mi někdy děje. Vy mluvíte ze spaní jo. Hodně? No, já jsem to vypnula. Jste mohla dělat už podcast noční. No to jo. Ale myslím si, že jako, když mluvím ze spaní, tak bych to tak nějak logicky asi slyšet neměla, než jsem si připadala, že jakoby já sama sobě jako narušuju soukromí. Tak jsem si to musela vypnout. No ale já jsem sice jenom asi dvakrát v životě jsem se probudil smíchem ze spaní. Ježiš, to je skvělý, ale. No, no, to je nějaký onemocnění asi, ale. Ale jako příjemný. Prostě spíte a... Já se to dělám. A zase se jako... Ale probudil mě ten smích v tom spánku. To je dobrý. No, to se mi nestalo. No dobrý, já se no, s tím nevytahuju nikde, protože už vidím ty doktory, v kolik hodin to asi bylo. A co jste měl k jídlu večer a takový těch... Tyhle, ale a jak jste na tom vůbec s tou elektronikou? Tak sledujete si spánek? Můžeme ještě odběhnout od elektroniky. Proč? Protože já bych vám chtěla něco dát. Dobře. Protože když mám volno, tak taky peču hodně. Jo, to jsem a vařím. Taky u vás čet. Ano. To je krásná, ale krásný koníček. Ano, to je nádherný koníček. Jsem vám tady přinesla dvojtě čokoládové brownies s mořskou solí. Ježiš, ale to jste, vy jste tak hodná. No jo. Ježiš, to je krásný. To jedno, jak tam chybí, jsem snědla, pardon, jsem měla hrozně hlad. Jako, mně se to líbí, ale jste první člověk v mém životě, který dává jako dárek odevřenou bomboniéru. Nemáš tam nugát, ten jsem sežrala, no. V Rideru bylo občerstvení v šatně, nabídka byla chudší, než měla být, tak, ke mně přišlo, tak ke mně přišlo právě občerstvení až po tomhle s tom uniknutým kousku, ale zároveň jsem to potřebovala ochutnat, abych věděla, co vám dávám. To budete to muset zapít trošku, asi. No, takový... já se tady povečeřím. Tak to mám radost. Ale co to, Adame, si ochutná? Ale tak, chuť. No výborný to je. A no, to je krásný hobby, že si takhle pečete pro radost. No je to boží. Hm. Jo. To skvělý. No to jsem četl, mě zaujalo. Já peču a u toho se koukám na pečení ještě. Jo. Čili jste vypečená kompletně. Jsem úplně vypečená. Teďka v létě, jak jste zmiňovala. To je husté. Ale opravdu vás to tak baví, že se na to těšíte, jako jak si zapečete? Jo. Jo, to vlastně dělám někdy, když si dám třeba těch 10 hodin spánku. Tak ještě v pyžámku rovnou si třeba ráda si ještě prohlížím posteli kuchařky, pak se zvednu a jdu něco upíct. Tak vy máte pyžamu. Úplně jiný rána než já? Jo, ale to teď skončilo, teď zase bude hodně práce. A bude já ráno to... vyběhnu a hned slídím. Jestli tam a zase nic. A slídíte něco jako dobrýho. Co? Něco jako k snídaní. No jestli někdo přišel někdo v noci, nedal mi jogurt do lednice třeba. To byste mohl sám si sobě ze spánku třeba dávat. Ne, tak no to mě se zdá ožrádle často. Ale ne, tak je pravda, že takhle si pes pro radost, často ženy zmiňují, že napečou na nějaký výročí a tak, ale takhle vyloženě pro radost, to za stolí žen nemá. Jo, a můžu? No, můžete, to je výborná věc. A bude to výborný pro vašeho... Bude to výborný pro vašeho partnera. Já jsem si ptala, jestli můžu to, jestli... To nebyla ostrava. Já bych se, jestli můžete, jak... Ale já to právě, já mám ráda právě, jako mám radost z toho, když to i někomu chutná. Právě. To já bych vás učinil šťastnou. Ne, fakt, já jsem vděčný a když mě to chutná, tak to dávám najevo, jako vidíte to sama. To je skvělý. Ale to je opravdu výborný. Kde jste se to naučila? Tohle? Nechcete ještě? Ale tak... To... Tak tohle třeba,
Já jsem věděla, že potřebuju něco, co i když třeba bude trošku skákat v té krabici, až sem půjdu, takže bude stále vypadat jako nějak reprezentativně, což brownie je trochu jako vizuálně divný, ale no, jako má takhle vypadat. Takže... No, ale to je dobrý. Jo, výborný. To mám radost. Kvalitní čokoláda, no. Kvalitní jsou to dvě máslí, patra, jo? To jsou dvě, no. Já budu doma říkat, že bylo jen jedno. No, to je dobrota teda. To mám radost, fakt. No to mě radši neříkejte, co všechno pečete, abych se neroztesknil. No to je ohromný hobby. A právě jsem chtěl říct, to jednou váš partner bude ohromně nejen milovat, ale může to na něj mít i dopad. No, a jaký? Může bude malinko hřmotnější třeba. Nebo tak. No jasně, no. Ale velkou část mužů taková věc dělá šťastnýma. Fakt? Mhm. To víte. No to nevím, to... Jsem si jistý, jako. Já myslím, že všechny lidi, co mají rádi sladký. Mm-mm. Ne? Jsou lidi, co jedí jenom, aby byli živi, protože mají nějaký něco, ale... A nedávají jídlu takový prostor, nebo mají ty diety všechny, aby umřeli mladionky, ale... No, já to nejsem. No, to jsou ty vegani a tohle, to se pojďte na hřbitově, to je vegan vedle vegana. Oni jsou mezi kytkama, kým to vyhovuje, ale... Některý ale mají... taky peču hodně vegansky teda. Někdy, taky peču, tohle se... není ale vegan, ne. Ne. Tohle protože je prasárnička, to... jako normálně. No, tak je prostě to sr... no, no. To je no. Ale to, vy ráda pečete a normální vařby neděláte? Vařby dělám taky, no. Ale mě vlastně... mě dostou... Jaký chlapík zasmál? Mě jako uspokojuje, totiž u toho pečení to fakt musí být přesně. A mě ráda i vážím ty věci to a u toho vaření si tak jenom držím. U toho vaření většinou si udělám jenom nějakou rešerši, kouknu se nevíc, když si třeba chci udělat, nevím, svíčkovou, tak se podívám, tak to mám třeba recept od mámy, ale jako, tak když je to něco třeba, kdybych chtěla dělat bumbo nambo, tak se podívám, cože? Jak bumbo nambo. Bumbo nambo? Takový větnamský pokrm. Ne, to je škoda. No to mi neříkejte, že to je škoda, to mě zraňuje, že jo. To, že já nevím, tak si to objednejte, nebo běžte na bumbo nambo, tady toho je po Praze spousta. Jo. No já se můžete znamen, si dát objedna... i veganskou verzi. Když jsem to jiný ne, tak si to přece nebo dneska si dám bumbo nambo, protože jsem to ještě nikdy ne. A oni tam budou fotky, ne? Jo, jasně. No a takže si udělám rešerši jako a pak si to tak udělám nějak od oka. Takový rychlejší to vaření. A prosím vás, znáte takový ten hrnec, co všechno umí? Jo, je to dobrý? Ho. Ale je to dobrý? Jako asi jo, já kdybych měla rodinu, potřebovala bych ušetřit čas, energii a všechno, že to tam hodím, udělá to pff. No. A mám večeři jako, když ráno... Čili vy byste ho chtěla? Jako já nejsem úplně zastánce těch spousty věcí na té lince jako doma. Já mám robota, toustovač a teď asi se budu zbavovat vzduchový fritézy, protože ji tolik nepoužívám. Ale myslím si, že pro spousty lidí to musí být super. No my ho máme. Fakt? A co? A co tam děláte? Nic. Tak se koukněte na YouTube. My ho máme, no. Já jsem ho koupil a myslel jsem, že s Ivankou společně Aha. ho uvedeme do života. A ona řekla, dejte krám stranou, protože ona má taky to, co ví, že nemá ráda plno věcí. Já nevím, no. co to je. Jako rýžovar se mi ztratil. Rýžovar je ale super, já jsem ho vždycky vysvěla. Je super, no já jsem bez rýže už 3 roky. A to nemůžete v tom hot, jak se to jmenuje, ten něco pot, ne? Nebo ten kastrol na všechno, nebo co no. máte. Tak tam můžete udělat i rýži, ne? Tam můžete všechno. No, tak vidíte. Tam můžete říct, co chcete a on vám napíše recept a pošle vám ho do mobilu. A pak tam mají program, že říká, napiš, co máš v lednici a já ti poradím. Jo, tohle. Tak já jsem kvůli tomu koupil nějaký kostky masa. Aha. Když jsem někdy přijel, říkal jsem si, abych mu tam měl co napsat, jsem koupil kostky masa. A pak tam byla nějaká stará kedlubna a... Kus petržel a napsal jsem kostky, kedlub na petržel a on mi napsal, jejda, tak to nevím nic. Tak to je blbý, ale. No. Tak to prodejte. A já nebudu to prodávat, no tak si představte, že dám inzerát, Kraus prodává hrnec na vaření. Ježíš, tak
založte si fejkový profil. To nemůžu Ivance udělat, jo. Jmenujte si tam Jan Holubec a prodejte to tam. Jan Holubec by se mi vymyslela. Denisa Barešová. Dámy a pánové, s radostí vám oznámím, že naším dalším hostem je Richard Nedvěd. Dobrý večer. Richard Nedvěd, král trapnomagie, což je můj zamilovaný obor. Díky Richardovi Nedvědovi. Děkuji. Richarde, jak se máte? Dobrý. Já jsem rád, že jsem po 13 letech zase přišel. No, nás to moc těší. Už to chtělo, no. Takže na začátku... Jo, já jsem, abych nezapomněl úplně, než tady mám tady kufřík, jsem vám přines dárek taky, jo. Je to... Jo, to jste hodnej. Podívejte, pane Krauzi, to je jako z mýho merče, dá se říct. Jo, jo. A je to jakoby nesložitelný hlavolam. Jo. Jo, to je dobrý, že se nemusím namáhat vlastně. No právě, že jako je to na to namáhání také. Pokud třeba chcete, já nevím, někoho jako dlouho zdržet nebo tak, tak mu to dejte. Řekněte prostě. Vyřeš to a pak přijď třeba. Ale tady ani není návod, co má vyřešit, čili tomu musím říct, ten jsem ztratil. Ne, návod je tady, jako tohle to musíte složit. Jo, že má tuhle spirálu udělat. Tu spirálu jako složit, ono to nejde, jo. Nejde to. Nejde. No. No. Tak to děkuju moc, to se může moc hodit. To se hodí. No, no to je... Voní, ne to voní asi z toho kufříku. Ne to voní Deniska tady, ale já už jsem si všiml předtím. A když se dělá tady, tak to tak nevonilo. Jo, ne, fakt. Já vás necítím. Jo, moment, to je moje nová modělka. Jo, tak já. No, pardon, to jsem já teda. Ale tady vidíte, jak je dobrý mít velký nos, jo? Jo, jo. Že já natáhnu a mám celý divadlo přečtený. Já už to necítím, já jsem tady prostě to mám uzdroje tady přímo. Já jsem si říkal, co to voní. No, no. No tak to vám děkuju. Moskát, jinak trapnomagie pořád běží, ne? Jo, já bych řekl, že jsem teďkon docela v módě. No vy jste taky jediný, kdo to tady dělá, ne? No vlastně, nebo kdo to aspoň říká, že to je trapnomagie, no. To je no pravda. Ne tak, ale je to takový váš obor, do toho vám jen tak někdo nevleze. To vyžaduje tu vaši obratnost a ten talent, to je krásný. No děkuju. Nemáte záč. No. Obratnost, no. My jsme se poznali kdysi na Talentu, že jo? No, to právě, to mi jako hodně líbí připomíná vždycky po vystoupení, jako dost často jako přichází a mi to připomíná, jak jsme spolu vystupovali v tom Talentu. No. Říkají to, jako, to je neuvěřitelné, jak jste to pana Krause dokázal rozesmát. No. A říkám, ne, on je dobrý herec. A nevím, no, jak tak dobrý den, nebylo to, jo? Ne. Takže tak to jsem rád, samozřejmě. Ne, to, tak dalo by se to vysvětlit, že mám na vás nějakou zvláštní slabost, jo. Ale já myslím, že i na vás mám oprávněně. Jo, dobře. Jako mě to ohromně konvenuje. Předvedete nám tady dneska něco, prosím vás? Je to teda na profesionální úrovni, to, co mám tady. Na profesionální. Mm-hmm. A můžu tady takového něco rychlého na začátek teda, abyste jakoby, kdo nezná třeba... Trapnomagii, tak aby se malinko osvěžil jako nejdřív. Tak já možná budu potřeba stoleček, jestli můžu poprosit k tomu kouzlu. No doneste nám stoleček, už stoleček a výborně, tak já ho využiju a položím si tady na něj ten kufřík teda. Takhle, jenom chci jenom říct, aby to rozhodně neskoušel nikdo doma. Protože hrozí, že by se jim to mohlo povíst. Takže je to vlastně takový rychlý kouzlo. Malá příprava. Tak, výborně. Dámy a pánové, v tuhletu chvíli... budu potřebovat obyčejný šátek. Je prázdný. A v jednu chvíli z něho dokážu vyčarovat hrdličku. Píp, píp. Tak a... Už jste ji možná slyšeli, ale když vydržíte, tak tu hrdličku dokonce... Hej, uvidíte. No.
To bylo strašně trapný. Ona je taková malinko náročná s těma letěma. Laskavost má s tím. Jo. A tady, jak jsi si dal ten protiastmatický? Musím, já už to nedávám, no, moc. Já myslel, že to je z toho pezí, jako. Ne, to je, mám každý druhý vystoupení a mě už to nedá dobře. Jo. A většinou děti, ty zabijáku! Od té doby s talentu to bude přes 10 let určitě, že jo? To už je 14 let. 14 no, let. No. No, ale pořád je o to zájem, je to něco nezastupitelného. Hmm. A vlastně pořád vystupujete vlastně sám. Je to tak. To je krásně. Je to jako nejjednodušší vlastně, no, jako člověk... No tak on by vám do tohle těžko někdo vlesl, no mohl byste mít takového toho asistenta nebo něco, no. Do tohle by se nevešel, no, tam jsou jenom takový rekvizity. Jo, mám tady ještě takovou jednu věc, to je docela zajímavý. Jo. A je to takový kouzlo vlastně, je to kouzlo s takovou jakoby velkou jednou kartou. Pardon, mohl byste ten stromek dát na chvíli panu Plachetkovi? Jasně. Už se mě se s ním motá hlava, víte? V pohodě, já to úplně chápu. No, máte nějakou takovou silnou vůni. No, tak jo, pane Plachetko, konečně budete vonět. Takže... Děkuju. Dobrý. Možná to doma bude vyžadovat malý vysvětlení nějaký. No, co jsem to chtěl? Jo, to kouzlo. Já jsem jenom chtěl říct, že tady mám takový jedno kouzlo s takovou kartou. A já už jsem předváděl jakoby na hodně vystoupeních, ale jakoby jenom párkrát se mi povedlo. No tak to je součást trapnomagie, že většinou to nevyjde, no. Ale já se vždycky u tohle kouzla snažím, aby to jakoby vyšlo. A je to shodou okolností asi 2 týdny, kde se mi to podařilo nějaké vystoupení, kde na náměstí. A to kouzlo jsem vlastně, se mi povedlo, lidi byli úplně jakoby v úžasu, úplně neuvěřitelné. U vás je to jejich zklamání částečně. No, tak jako částečně, ale pozor, po vystoupení právě za mnou jakoby přišel potom takový jakoby jeden už starší pán, nějaký 75-80 let, a bylo na něm vidět, že jakoby má zájem o ty kouzla, a ptal se mě, Richarde, to vystoupení bylo super, ale to s tou kartou, to bylo úplně geniální, jak jste to dělal? Jo. A já normálně kouzla nevysvětluju, ale pána jsem poznal, takže jsem říkal, pane Kožíšku, já vám to... No, tak jsem mu to začal vysvětlovat a já vám ukážu, jak to funguje, jo? Jo. Je to karta, kde máte z jedné strany trojku károvou. Ne, tak moment. Tady má být trojka, ne, tak začneme 4. Takže ne, tady ještě 6, tak jinak. Tady má mělo být SO, takže 4 nebo ne, tak zase to je jinak. Pane Krauzi, to takhle. Ve skutečnosti takhle, já omylem tady přikryl to, ten jeden znak, ono to tak vypadá, že to je jakoby SO a takhle to vypadá, že to je trojka. A tady mám vlastně 5, takhle to vypadá, že to je vlastně 4 a takhle to vypadá, jako, že to je 6. Jo. Wow. Jo. Ano, ano, podle toho, kdo to drží. Kdo to drží, takže... Ne, tak tady zase, tady to je jinak, tady to je SO. Tady to nemusím překrývat, protože ve skutečnosti je to úplně jinak. Takže pak máte trojku, což je taky jinak. Sedmička, ne, trojka. Denise, co to se mnou děláte? 8, dobře. Nevadí, necháme to bejt. Necháme to bejt. Zase se to nepovedlo, jo. No. Ne, já myslím, že to docela bylo dobrý. Chcete napít? Jo, to bych si dal, já jsem si vzal i brčko někde tady. Jste si vzal brčko? No, já mám tady takovýhle brčko, aha, který možná není vidět kvůli tomu černým pozadí. Proto si ho kouzlem změním. Jo. Ale potřebujete ještě mít jedno černý, nevadí. Takže já se... dobrý. Já se ještě možná protáhnu. Dobře. V pohodě, to je trik, Denisko. Jo, takže,
Fakt dobrý, ale... Jo, je to dobrý. Je to takový karetní kouzlo, abych s váma udělal takový rychlý, zkusím, aby to bylo rychlý. Mám tady balíček karet. Je důležité, že nejsme domluveni na ničem, jo? Říct, no. Jako, že to není domluvený. Ne, nejsme, opravdu nejsme... na ničem domluvení. Ano, mám... A já to nesnáším se domlouvat. Jo, já taky ne. Takže každá karta jiná, vyberte si nějakou koliv kartu, je to jedno. Tu kartu si ještě pro jistotu tady podepíšete, můžete si podepsat normálně fixem, tady. Obrázkový strany, z té obrázkový. No tak ale se nedívejte, když si mám podepsat. Jasně, já se nedívám. Vy se koukáte. Nedívám se. Ahoj. Dobře. Jo, dobrý? No. Jo, dobře. Tak mi tu kartu vložte tady na pozici 32. Já musím zhruba vědět, kde ta karta je, jo? To je důležitý. Tak, to je důležitý. Tak. A teď jde o to, že já zatím ten balíček tady položím. A teď to přijde. Já totiž tady mám, jsem si tady připravil, jo, my to tady ne, připravili. Ne, to ne. Mám tady na jiný kouzlo, mám tady dvě ovoce, mám tady jablko a mám tady pomeranč. Zvolte si jakýkoliv chcete. Pomeranč. Můžete to změnit kdykoliv. Je to... Chcete pomeranč teda? Já pomeranč. Dobře, máte pomeranč. Děkuju. Dámy a pánové, v tuto chvíli je neuvěřitelný, že pan Kraus si vybral prostě pomeranč. Jo? Mohl si vybrat jablko, ale je to pomeranč. Mám pomeranč chvíli... a mám podepsanou kartu. Někde tam v té bude. A pozor, a teď to přijde. Já s dovolením tady udělám teď přenos. Vemte si ten pomeranč do ruky. Já si tady vezmu karty do ruky. Je to rychlý. Jdeme na to. To je všechno. A v tuhle tu chvíli... Pane Krauzi! Nejsme na ničem domluvený. Ne! Přísám! Vemte si tady toto, rozkrojte ten pomeranč, udělejte to sám. Normálně ho rozkrojte. Co je uvnitř? Nic. Není tam vaše složená karta? Ne. No, protože jsme se na ničem nedomluvili. Jo. No, já ji budu muset najít nějak sám ještě teda. Není to náhodou ta leta bez pot, není to. Ne, to není. No. Dámy a pánové, hodně kouzelníků tohle kouzla používá rukávy, já jsem se to naučil bez rukávu, takže chviličku. Vezmu si rukávy. Děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Bez zábradlí nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Dámy a pánové, Adam Plachetka. Jesus, I'm overjoyed to meet you face to face. You've been getting quite a name all around the place. Healing cripples, raising from the dead. And now I understand you're God. At least that's what you've said. So, you are the Christ, you're the great Jesus Christ. Prove to me that you're divine. Change my water into wine, that's all you need to. It's all true. Come on, King of the Jews. Jesus, you just won't believe the hits you've made around here. You are always
But still I'm sure that you can rug the cynics if you try. So you are the Christ, you're the great Jesus Christ. Prove to me that you're no fool. Walk across my swimming pool, you do that for me, then I'll let you go free. Come on. But a fraud.